Jestli se ve 40 nechceš cítit jako 80letý, tak tohle video je právě pro tebe. Taky si někdy připadáš bez energie, jako třeba vybitej mobil, možná ti chybí NAD+. Představ si NAD+, něco jako palivo motoru pro tvoje buňky. Potřebují ho, aby mohli opravovat a vyrábět energii. S věkem tahle látka v těle ale rapidně klesá. Znamená to horší regeneraci a rychlejší stárnutí. Právě proto ho moderní věda nazývá jako klíč k dlouhověkosti. Co se stane, když budeš mít NAD+ dostatek? Tvoje buňky se začnou lépe opravovat. Doslova se začneš omlazovat zevnitř. Budeš mít také méně únavy a menší riziko civilizačních chorob. Zkrátka lepší vitalita. Já sám NAD+ suplementuji. Možná si říkáš, proč, když jsem mladý kluk. Ale je to proto, že mám lepší regeneraci po zranění a hlavně více energie a chuti do života. Chceš vědět, jak navýšit NAD+ bezpečně a přirozeně? Proto mě sleduj pro víc dalších tipů a pro další novinky ohledně anti-agingu. Momentum Reset.